Všichni ten příběh znáte. Ten příběh o odvaze, putování a narození. My vám ho taky převyprávíme po svém. Vystřili jsme ho od oka. Před mnoha lety přelétla po nebi hvězda. Nebyla kde jaká, zvěstovala narození Ježíška. Všichni spěchali poklonit se maličkému děťátku. I sousedka Přikrylová. Jistě mu nese plenčičky, co utkala. Ovčák Mati přivedu svoje ovečky. A ty neštěkej, lumpe, a pojď domů. Taky děvčata a mládenci přišli zatancovat. A pan Soběslav jim k tomu zahrál. Sousedko, dobrého vám vinčujem. Pojďte všichni poklonit se svaté rodině a všeho dobrého si popřát. A ty neštěkej. Tak to bylo všechno. Pokoj lidem, dobré vůle.